Eu não tô abrindo. Eu já tô nem novo. Ahoy, Frixi. Arroi. Koukám z kůze vedení dneska taky úspěšně proběhlo. Jo, ší se mluvá. Máš jim překoukovat. Tak to... Ty vole, Devilpek tady stojí ve městě, asi vyšli trošku pozdě. Jsi Ne, spadl někde. ty Někde se stala chyba, bo. A ty si Ty tam jednou bombě nadávaj. jediný. Ty si to řekl, vole, že to je až za hodinu, ty debile. Ne, ty vole. Už tam jednou postavím. Už Já co? chci Okej, hodiny. můžeme se to přesunout do Crackman Cove. Nemůžeme, Flix ještě tam není. To je no, Nemůže. všichni dostaneš dodatečně. Frixi stejně nemůže nezasloužit A si život, že s náma nebyl. ty tam všichni budou stát, vole, v těch 7 trojkách a pojedou nás jak papír. Kříže bondy frostky ne, ty vole. Bon Harboru jich asi 10 devilpeků. Ale já jsem po Bon Harboru hoší, já jsem hnedka u vás. Hnedka, když tam nedojedeš na ty 40. Jak už mě má přečtenýho, to jo. Tak mi pak poukněte. Pouk? Ty vole, 51 tisíc zpátky. Hele, ono jich tam nebude málo, co? Po tom území. Krimšel. Co? Kdo je zakladatelem Nechám skupiny? ti tu fajru tady v bedně, jo. Proč? No, protože vole 51 tisíc platím za přepravu. Ne, taky dovez do města, asi z toho města Do odvedu. Adanika mám jít pro ty sušenky? Tam dolů k tomu zergu. Aha. Kdyby ty jsi ve městě, já myslím, že jsi s Já náma, chci ty jdeš taky ve sušenky, městě, ale vole. naberte mě do grupy. Truhle, jo? Truhle, kluci. Jako kdyby mi řekli zastavit, stát. Kdyby mi řekli jako, že mi dají třeba, nevím, kladivo 6-3, tak je pošlu do prdele, já chci sušenky prostě, mě to je jedno, jak to udělají, Já chci já taky chci sušenky. sušenky. Ale Frixmo, tady nebylo, chci sušenky. Nevím, jaký sušenky, mě to jedno, ale naberte mě do grupy. Já už jsem viděl. Máte puska. Důležitý ve grupě, ale ve grupě. Čumu Jdu se na se to. taky hroby, jestli... Ať se děje, co se děje. Hroby? Jo. Tak to bychom mohli poskládat ty hřbitovky, vole. Tornádo tady nahý, ty vole. Ne! Tornádo! Batman nedržu mu. Ne, jen! Tornádo! Tornádo, přestaň mě mlátit. Hele ne, Tornádo je totiž teď v kozelci svázané, je hraje za něj jeho přítelkyně. Kudy jste se vydali? My jsme... Tom? Prostě jak mu vlepil toho facáka, vole. Na, Ne, bejte se prosím vás, jinak na něj zautočíte, to nedělejte. A tady pojede, vole, z toho Já se zapíra, hýbám pravým tlačítkem myšičky. Pojďme jim to tady vytěžit aspoň. Tak jo, to bychom mohli, pojďte. Jdeme těžit, pojďte, hromadně. Místo pro jednoduchce. Je důležité udělat tu plochu na ten vrtulník. A potom za chvíli přiletí prezident. Dojdeme k ním, dáme jim toho strašně moc dřeva a že řekneme, že na pečení sušenek. Aby měli do pece. Flek? Jo, jsme fleknutí, no. Tak mezi náma? Jo, tak přepněte se, přepněte se. Jo, vypněte se, to bysme mohli, no. Není nic jedna. Epso. Žurnádo. Jako ty KDSka třeba neměli jako červený. To je jedno, ty nás nepojedu, že jo. Jo, Tornádo, ale... přepni se. Nemám, nemůžu. Podívejte, ty nás nepojedu, že jo. Jo, Tornádo má kriminál, ten se přepnout nemůže. Tornádo může jít těžit kužičky, ale si na koze tady byl někde. A jedeme dřevo, vole. Já chci ty sušenky. A tak ten je můj kámo. Haha. Ha, vyrost. Jako velký. No nic, Jopo, každopádně nezdružuješ se tady nějak, nebo něco? Ne, v pohodě. Bo ty jsi tak zněl, jak kdyby Ale si někam je spěchal, dobré, ne? že jsme se zúčastnili za port za 100 litrů.
Jenom za 30. Pohodě, 62 nebo 52 teď jdeme. Já 55, no. Ano, 62, na pohodě. Za ty sušenky to stojí. Ne. Ale. To je můj strom, vole. Já jdu tady, pojďte se mnou tady trhat křoví někdo, vole, já to sám nezvládnu, to je na mě náročný, vole. Ha, nic jim nenechejte, hele, jsou tady, už jdou sbírat, vole, nic jim nenechejte, vole. Strom, strom, strom! Ne, já jsem zase, moje! Můj strom, vole, páře zde byl, kurva! Moje! Jeden z lídrů nám nabídl jeho dceru, ale jeho manželka mu to zatrhla. Že nic takového nebyl. A kolik je dcery? Já to nevím. 13. 13, jo. Tak to už je moc starý. Nebo spíš White by chtěl, aby měl 13. Napište mu, že mu to dávám na sušenky. Jaká Nadia? Jo jo, to je supravá holka. Vy to máte nějaký z holeky jdeme, ne ty vole? Je jich tam docela hodně, no. Já si pamatuju akrát Skyler nebo Skiller nebo... No, Skyler, Nadia a ještě další, já vůbec nevím. Dual House je tam jako... Good change. A ta Skyler má úplně epický hlas, ty vole. To no, to má dobrý. Já chci ke KDSkům, kurva, proč tady sakujeme nějaký tyhle ty ňoumy, vole, francouzský? To je jenom francouzský, to je taková všeho. To je jedno, s nima není prdé, vole, tady vaří cookies, vole. Hej, kluci, vy jste se na to vysrali, tyhle, ten roste hrozně moc rychle. Ne, kruč, ale já to tady jdu za kempy. Na chviličku. Bude nějaká akce Dual Dany nebo? No, mohli bys mít třeba... O něco se snaží, to se zdravě jak vytvoří kuku. Naposledy jejich akce skončila hodinovým čekáním v lese, tak teď bychom se to mohli třeba zopakovat. Promiň, já jsem teďkon 3 hodiny. Jako to myslím vážně, no právě. A jako já tady odmítám jako komukoliv pustit domů jako bez toho, že dostanou sušenky. A jako, je teďka asi jako 4 jejich oficíři běhají a snaží se něco vymyslet, takže na mě snává to je slušný. Řekni, že jim na to přinesem dřevo, ale si nemají na podpal, vole. Jo, řekni, že jim přineseme dřevo. Do pece, ty vole. To těšíme tady. Jo, jinak Dual Dany můžete pofamit, to taky tam, poflamit. Ale takhle nefamit, si na to všichni připravený. Tak like. No, jsem, no. Tak mi flash like. Tak si ty boty vyměň. Protože to, aha, ten skill, který tam máš, můžeš nosit i na plejtkách, no? Je tak vyzrava. Jako mohli bys mít do flashe, no. Akorát jsem si dostal vnitř pro jiný hadříky. Jo, to já bych taky musel jít do města, protože bych šel za kuší, že jo. Tak jdem, ne, pojďte... Ne, počkejte však za chvilku to. Tak ještě počkáme chviličku a pak půjdem do flashe, kluci všichni. Ale jestli ty cookies nebudou minimálně s čokoládovými ovočkama, tak mě naserou. To mě... A musí to být sedmičkový týr. To je jako sedmičkový týr, znamená jako back with love, jo, nebo něco takovýho. To zdravě, co vymyslí, jakoby, když 4 lídři tam pobíhají, vole, nevědět. No jo, tak když se je tu práci, vole. Tak co? Už je to RPčko? Sokare. Ne, čekáme na cookies, 4 lídři něco vymýšlej. No. Sokare. On neopolí. A. Čekal, no. Můžu. Ne. Konečně prý. A teď všichni zborově, vyvám cookies.
Hala, hala, on mi něco dává. On mi dává jídlo, tyvo! Ale to není cookies, vole. Mám to zjít, nebo ne? Jo. Ver. Ne, já jsem to zrušil. Cookies chci, vole, já nechci polívku, vole. No soup. User left her down. Ty vole, jim zahodíme. Já zařvu no soup, give us cookies a dám mu ránu. Ne. Okay, tak se, můžete se to, můžete se seradit do řady a já vám můžu rozdat. Tak pojďte, ale udějte fakt řadu, pojďte na cestu, řadu, pojďte. Řadu. Ať jsme fakt vidět. A Duandany dopředu. Já se nemůžu hýbat, já mám teďka, jsem přetížený. Tak za Duandany ho všichni, za Duandany ho. Lidi doufám, že to je nahej nebo oblečený? Duandany stáj. Kde Duandany, já ho nevidím, vole. Tak se řekne do řady anglicky. Takhle, do řady. Get in line. Pojďte kluci do řady, proste. A proč já nechci být poslední, vole? Ale zbyde, neboj. Pojďte do řady. Dobre, ale musím. Ale místo. Musíte se vyměnit. Cookies. Ten port bude stát tolik peněz, že už na to nemám. Prostě běž do řady, prostitku, Epso. Krinčo, pohni se. Už jsi dostal. Jo, takhle, už jsem dostal, já nemám nárok, jo. Tak se po... Izobel, posun se. Jako předběh, ty vole, to jsou taky hejzlové, ty vole. Prosím, další. Já předběhnu nenápadně. No tak. Fakt? Redom. Tak a teď ho si jeden zaujímavu, ne? Další. A všichni to najednou sníme ty chleby. To už jsme mohli, to bude hrozný border. Jo, bude. Děkuju. Další. Tornádo už dostal? Ne. Už je přítelky, jo, říkali, tak další, Fenris. Ale řadu, kluci, vy tam máte chumel, ty vole, co tam děláte? Jinak nás chválí za to. Jopo, ještě nedostal, super. Tyjo, chleba. Já nevím, vole, řekni mu jen tak na TS-ku, jestli pozná rozdíl mezi chlebem a cookies teda, jako to by mě fakt zajímalo. Ale mám i palačinku, jestli chcete někdo teda. Mám i guláš, mám všechny jídla tady a... To ještě chybí. Hop, tak, kdo nedostal? Frost nedostal, že jo? Já jsem nedostal. Dobrý. Okay. Tak, máte všichni chleba. Pojďte si to pustit. Tak, připravit. Máte všechny nasazení. Počkejte, ještě Frost nedostal, že jo? Tak. User disconnected from your channel. Co to je? Na budoucí, že nám dá nějaké ženské, je, že, mám, jsem že tam mají hodně ženských. Tak co, jak to vymysleli? Dali nám, hele Sirvino, pojď pro cookies. Dudu, já se budu uspěchovat. Kdo Andany musíš jít. Jo, nevidím, jo, tamhle už vidím. My jsme stále v řadě, ty jsi to po to. Tak máte všichni, jo? To by mi kuky. Dej si to do rychlýho slotu, to víno. Jo, očekej. Já se nedokážu představit tu frontu, jak Čeko dostává dávky od těch KDS. To si měl vidět. Ok, tak můžeme. Takže... Jestli chcete, tak já to screenu, jestli chcete. No, tak do řady. Postavte se do řady a to, já si otevřu ty cookies za to. Spodina dostává na žrat. Tak. A všichni napište cookies třeba. A zase, počkej, dáme to na...
Takže připravit. Pozor. Teď. Možná to pro ně znamenalo takovou výzvu, aby vám jich přinesli. Dobré, můžeme jít domů. Okay. Jinak můžu dostat takový info, začím to vzniklo, tuhle ta akce. Někdo se ožral a druhý mu na to skočil. Takže kam jdem? Na koně, já jedu do města, potřebuji změnit taktip. Já potřebuji taky do města už, no. Já budu končit. Tak na koně jedem dolů, pojďte. Epso. Ale zastavte se před chodem, ať máme to regroup jakoby. Já právě, co jsem z toho pochopil, takže jste se zastavili na jejich zemi a trucujete tam, dokud vám nedají sušenky a oni nevidí. Ne, to bylo jinak. My jsme jim pohlídali tu akci, jak po nás už několikrát chtěli, tak jsme jim pohlídali tu akci. No a na TSku Duanonymu řekli, jakože moc děkujou a že nám dají sušenky. No ale já ty sušenky chci, ale. Že prostě já sebral jsem partu, sebrali jsme se, všichni jsme jeli na jejich území a jakoby před to a řekli jsme, že chceme jejich sušenky, prostě jako když nám myslíme, tak je chceme, že jo. No a tak jsme udělali řadu, dostal sušenky a všem nám rozdal sušenky, že jo. Rozdal chleba, sušenky. Rozdal chleba, no, což sušenky nevzal, ale jako... Já byl ze šůlkou, nebyl to špatný. Hele, Epso tam zůstal vzadu, jak AFK. Epso? Epso se přežral, bo. Epso, ty vole, Hamon, ty vole, měl dvě sušenky. Doufám, Epso? Že to máte natočený aspoň. To asi nemáme, no. Tak čekání tam, 3/4 hodinový. Tornádo, hej, ty dojí tornádo! A co ten Epso chudák? Co tam se vyvádí ten negr? Nějaký odšťavňováč, ne? Bylo, skvěle. Ne, já chci. Na ňou. Nechcu, vemeš nůž, já dostanu ruku aspoň. No nic, tak asi jedem, jako Epso je AFK, já nevím, vole. Okej, okay, tak jdeme, on se odsed nastane. Já to když tak zkusím vyřídit. Dobrý, tak jedem. Řekni, že Epso ještě trucuje, že chce tu třetí kuky. Kam jedem? Už tam jedem. My jedem domů, ne? Já jak ty. User disconnected from your channel. Pojďte, pojďme se projít procházku kolem řeky. Z nějaké chytré řeky. Za Mekong. Ty počkej, proč nejedeme doprava a dolů? Proč nejedeme dolů a doprava? Protože to je kratší? No, protože to je úplně stejný. Já myslím, že ne. Ukáž mapu? Já myslím, že... Jo, nevím, ta řeka se dá přejít, není. Je to stejný. Není, když pojedeš tudyma, tak to musíš obět celou mapu dokola. Nemusíš, tam se dá projet ta řeka. Ale je tam dunk, viděl jsem tam mobky. A co jsi na koni? Já to neprojedu třeba, jako leťák. Tyhle, tak takovýho hada na minimapě jsem dlouho neviděl. Lemmings. Však jsme v červený, ne? Právě. Mám ty vole, černý utíkají lidi na koni a my tady přes červenou se budeme. Epso, jsi už přepnutý? Zpátky? Dobré, no tak normálně pojď po cestě dolů a do Gosling Marshu a potom to, je to tady bezpečné a spokládám, že KDSka tě nechají, doufám. Kdyby jsi nevěděl kudy, pojď po hlase. Hlavně neútoč na červený KDSka, prosím tě. Já přesně tak, vůbec na nikoho neútoč, má jedna koní pořád. Ty máme dvě mě napad, kurva. Já počkám, pokud se neukážeš na mapě tady. Jeď pořád po cestě, prostě, nejeď zbytečně z cesty. Do co já jsem dneska nepochopil, proč tam měli toho pátýho na háče. U nás měli dva na háče. Jsem trošku nepochopil. Oni neměli gíry, protože ten druhý po jedné smrti byl taky naháč. Tak jsem ho zabal, jo, oni neměli gíry vůbec. No tak jsme asi vygírovali, jo. Ale tudy asi neprojedem, ale to jen tak by the way. Takže tě nejezděl nebo co? Ne. Aha. Tady se pozná těžař a netěžař. Ne, těžím.
A je tady nějaký Homeland Security a Deimos. Tak mu dáme čočku? A já bych zalezl do města. Tak já. Vy jste dostali cookies a už chcete rozdávat čočku, jo? Hele, náhodou máš nějaký problém proti luštěnině? No já ne, já jenom... Kdo má problém pojí, vole? Jopsi, no. Co? Kde jsi teďka? No, už jdem. Dobré. User left your channel. Jinak Duanda, pak se musíme promluvit, vážně. Jasné. User joined your channel. No. Tak to byla krásná cesta. Ne, Frixi, jsi tu furt si, Frixi? Ne. Takový ticho, nevím.